Nazdar. Takže dneska si dáme zase nějakou retrospektivu. Ohlédnutí za projektem, který jsem dělal už před 2 lety a 8 měsíci. A bude to tenhle vozíček pro svářečku Jasik 200P AC/DC, jako ta kapela. Takže já jsem si tady napsal nějaké věci, které určitě jako základ chci říct. Ten vozíček teda funguje tady v garáži už přes 2,5 roku. Leží v něm tahle svářička, která váží 20 kg. Četl jsem si teďka komentáře a díval jsem se na ta stará videa, která byla vlastně 4. 2 o výrobě vozíčku, 1 o výrobě držáku na kabely a 1 o výrobě držáku na dráty, který je tady z druhé strany, k tomu se dostanem. A někdo tam psal, že ta kolečka nevydrží. Že tahle svářička má 40 kg. Tak ne, má jenom polovinu. Dokonce teďka jsem přidal ještě pásovou pilu nahoru, která se tady úplně perfektně hodí a ještě k tomu s ní můžu hýbat. Takže mi nic v garáži nevadí, když potřebuju řezat dlouhou tyč nebo jekl. Můžu si to posunout někam jinam a využít kterýkoliv prostor, který tady mám, kam bych mohl tu tyč umístit a řezat. A dokonce jsem na tomhle vozíčku stěhoval upínací desku z frézky, která podle mě může vážit určitě aspoň 50 kg. S tím, že ta svářička tam pořád byla, myslím si, teď si nejsem jistý, jestli jsem flašku odpojil aspoň. Kdyby se to spadlo a zničilo všechno, tak ať ještě tady nemám problém s flaškou. Takže kolečka jsem koupil, kdysi stály 33 korun jedno. Schválně jsem se teďka na to staré video koukal. Jedno kolečko má unést 20 kg. A hodně lidí mělo pochybnosti o tom, jestli ta kolečka vydrží nějakou dobu. A potom už jsem měl i já pochybnosti. Ale ta kolečka jsou tam pořád, jsou 4, takže by měly unést 80 kg. Když tady je svářečka 20 kg a byl tady ten stůl, dejme tomu 50 kg, tak už to bylo 70 plus nějaké konstrukce, dráty a tak. Takže pořád to vydrželi. Sice bych chtěl nová kolečka, ale není to úplně kritické. Nechce se mi za to vyhazovat dost peněz, protože kolečka stojí dost peněz. Bude stát třeba 100 nebo 150 korun jedno, pak bych chtěl ještě s brzdou, takže to bude takových 600 korun třeba za výměnu koleček, která vlastně ani jakoby nutně nepotřebuju. Takže kolečka sice jsou jako mizerná, ale pořád drží. A je teda pravda, že s tím nejezdím ven, takže to jezdí jenom tady po hladkém betonu. Občas to přejede nějaký kabel nebo nějaké smetí, takže nějakou sadu to určitě dostává, ale ne nějakou zásadní. Samozřejmě nechci, aby se to rozbilo. Co jsem si dál napsal? Stabilita. Stabilita toho vozíčku je super. Na to, že je vlastně udělaný z takovýchhle tenkých profilů, tady tyhle svislé teďka myslím, tak ty mi přijdou takové nejslabší nebo že by možná mohly být hrubší, tady tyto svislice, ty sloupky. A jako není to nutné, protože to fakt drží. A zase čím hrubší by byly, tím větší šířka toho celku by pak byla, zase by to byla zbytečná, možná zbytečně zabraný prostor. Takže tady jsou použité 40 na 10 se šířkou stěny 2, tyhle svislé, tady tyto svislé a tady tyto. A udrží to v pohodě. Ani ta upínací deska z frézky nebyla vůbec žádný problém. Mimochodem, když už tady tohle zmiňuju, tak mi na Facebook za ty 2,5 roky asi, tak mi 5 lidí poslalo fotky, jak si podle tohohle mého vozíčku postavili taky vozíček. Takže jsem rád, že to někoho inspirovalo. Mohli jste si to samozřejmě vylepšit, jak potřebujete, nebo jestli se vám zdálo něco špatného, třeba ta kolečka, tak viděl jsem, že se tam dávali daleko lepší kolečka. Já jsem koupil jenom tyhle a někdy je možná vyměním. Ale jsem rád, že jste se nechali inspirovat, takže to je super. Potom jsem dělal... Jo, ještě k tomu vozíčku, než se dostanu k těm držáčkům. Tak já jsem si asi měsíc po výrobě toho vozíčku, nebo 2 měsíce možná, koupil větší flašku. Já jsem předtím měl 8-litrovou, teďka mám 20-litrovou, takže tady dozadu přečnívá. Takže teoreticky možná mohl být ten vozíček ve spod trošku delší. A vy to možná nevidíte teďka. Tak já vám to ukážu potom v detailu. Mohl být delší, teďka ta flaška trošku přesahuje, ne, že by to nějak vadilo. A mohlo to vypadat možná líp, kdyby to bylo dostatečně dlouhé.
Co dál jsem ještě chtěl říct? Řemínek nebo řetízek jsem dlouho neměl. Nakonec jsem tam jako z nějaké nouze na tu velkou flašku, na tu tenčí jsem něco vymyslel, tam jsem měl nějaký pásek, myslím. Dokonce normální pásek z kalhot, tuším. A tady na tuhle širší už mi, myslím, nevyšel. Tak jsem tady dal nějaký řetízek, který jsem našel, plus karabinku, plus jeden torxový klíč na soustružnické nože, protože jich mám milion asi teďka z Číny, když ke každému noži přijde jeden klíč. Takže jsem to použil jako závlačku a zajistil jsem to. Takže ta flaška teďka jakoby drží docela. Samozřejmě nedělám s tím žádné závody s tím vozíčkem, takže asi není úplně nutné, aby tam bylo něco složitějšího. Ale bylo by lepší, kdyby ten řemínek byl více nahoře. Tady takhle v půlce nebo pod půlkou není úplně nejlepší. Možná trošku škoda ještě, že tady ta plynová hadička lehce vadí té flašce, nebo spíš flaška vadí té plynové hadičce. Na druhé straně je zase vstup 230 V, takže tahle flaška už je docela velká, aby se tady jako vlezla k té svářičce a byla na ní docela těsně nalepená. Jinak do spod nedávám už ani helmu, protože by se mi tam zaprášila stejně trochu, takže tu už dávám do zavřené skříně. Mám tady jenom návleky na ruce a zástěru, když potřebuju něco brutálního řezat nebo svařovat, co bude prskat. Tak, teď se můžeme podívat na ty držáčky, teda na kabely. Asi, kdy to bylo, možná únor nebo březen toho roku 2018, tak jsem si udělal takovýhle držáček na kabely. Udělal jsem tady jako takový fórek Klimbíkova Bastlír na logo. Ten držáček dodnes drží, vůbec jsem ho nevyměnil. Je tady trošku naprasklý vprostřed nahoře, protože jsem kolem toho jednou šel a bokem jsem do toho boural a vlastně namohl jsem ho bočním směrem. Takže jsem ho vlastně takhle jako skoro vylomil, ale stejně to vydržel. Takže tady tenhle jeden už je naprasklý, ale pořád drží a ještě nemám v plánu ho měnit. Takže když do toho nenabouráte, tak bude držet. Akorát tady tenhle, myslím, že jsem vytiskl s kubickou výplní. A tady tenhle nový už jsem vytiskl jenom s gridem, což je mřížka. Tak doufám, že i ten nový bude držet stejně dobře jako ten starý, nebo možná třeba i líp. Protože nejenom, že by mi šlo o tady tenhle, já si můžu vytisknout znova, ale mám pro vás jednu dobrou zprávu. Mám tady totiž ještě jeden navíc. Takže tenhle někomu daruju, kdo by chtěl takovýhle držáček na svařovací kabely. Můžete se určitě podívat na video, kdy jsem ho navrhl a vytiskl a našrouboval. Je to na pětky šroubky, na čočkovou hlavu. Tady tohle logo ještě možná dodělám, aby bylo správně barevně. Vnitřek bílý, vnějšek červený. Musím si koupit nějaké dobré lepidlo. Já teď jsem s tím trošku bojoval, jak jsem dělal tady tenhle. Takže tenhle držáček někomu daruju. Takže to bude taková soutěž pro ty, kteří se stále koukají na tohle video. Schválně to nenapíšu do žádného popisku. A co bude soutěžní otázka? Už vím. Udělám to zase, jestli posloucháte správně. Tak z jakého rozměru profilu jsou tady tyhle svislé stojky? Už jsem to dneska řekl, takže to budou tři číslice oddělené x-kama. A pak zase vylosuju v nějakém streamu toho výherce. Jo, takže tady tyhle stojky, které jsou čtyři na tom vozíčku, dvě z druhé strany, dvě tady z přední strany, na kterých je našroubované právě tady tenhle držák, hák na svařovací kabely. A vyhodnotím nebo vylosuju výherce tak třeba za 14 dnů přibližně. Nebudu říkat přesně datum asi, udělám to tak jako minule asi, že až se to bude hodit, tak to třeba po videu nějakém zase udělám stream a vyhlásím to. Takže to by byly držáčky na kabely. S těma jsem teda dost spokojený a myslím si, že dokonce vytisknu i nějaké další a budou sloužit v zahradním domku na rýč a podobně. Je to možná trošku zbytečné, nevím. Možná ještě vymyslím něco jiného, něco jednoduššího. A další věc, co určitě chci zmínit, já držím ten telefon schválně, protože jsem tam měl napsané poznámky a zároveň tam nahrávám zvuk, ale možná, že když ho dám do kapsy, tak mi nevypadne za tu chvilku. Tak to otočím z druhé strany. Tak a udělám to trošku více zblízka, ať to tak něco máte.
Další věc, o které chci určitě mluvit, je držák na svařovací dráty. Tady by bylo určitě lepší, kdyby to mělo ještě nějaká víčka, ne, že by mi to nějak extra vadilo, většinou to je otočené směrem od místa, kde pracuju, takže se na to až tolik nepráší, ale trošku jo. Takže všechny dráty si očišťuju, což bychom asi stejně měli vždycky dělat před svařováním. A jinak ty trubky jsou super, to jsou ty vodařské trubky, co jsem koupil, stalo to pár korun. Jsou nasazené ve dvou částech vytisknutých na 3D tiskárně, taky o tom bylo natočené video. A je to taky super věc, nikde, no ne, že nikde se mi nepovalují, třeba tady zrovna nějaké dráty jsou, ale většinu drátů mám tady připravených. Spíš nějaké zbytky odkládám nahoru na ten vozíček. Zbytky samozřejmě tady zapadnou dolů, už se k ním nedostanete, ale bude to vaše zlatá rezerva. Až vám nějaké dráty dojdou, tak tu trubku nadzvednete a tam budete mít ve spod nějaké zbytky. Takže to budete moct použít, svařit si to třeba dohromady a použít to na další svařování. Na tomhle držáčku na dráty jsem nedomyslel jednu věc, o té vám teďka řeknu. Určitě vidíte, že tady jsou šroubky, které tady kdysi nebyly. Protože jsem si koupil celou tubu drátu GI113, což jsou speciální dráty pro TIG, 2 mm, nastříhal jsem se na půlky, protože nemám rád ten metrový drát, když vlaje za mojí hlavou. A potom jsem vzal ten svazek drátu a hodil jsem ho do té trubky. A samozřejmě jsem si neuvědomil, že tady tenhle spodní výtisk má podlážku plastovou a jak jsem říkal už několikrát, tak tisk takhle jako vrstva dohromady drží dobře, ale dvě vrstvy od sebe drží trošku hůř. Takže tím, jak jsem to tam hodil, tak mi to společně s tím žlutým dnem vypadlo tady spodem. Takže jsem musel, do spodu jsem udělal plech a ten plech je plech v tomhle tvaru samozřejmě a ten plech jsem přišrouboval na tolikahle místech 4 šroubkama, takže vlastně drží, když tam teďka hodím ty dráty, tak se to nepropadne. Není to úplně pevné, ale nepropadne. Ještě lepší by možná bylo udělat to z nějakého L-ka, takovou jakoby podlážku pod to, a to L-ko mít přímo přišroubované do toho vozíčku. Ale určitě doporučuji si nějaký takovýhle držák udělat, klidně s nějakýma krytkama. Dokonce i v kanálu Welding Tips and Tricks, tak má ten Jody takovéhle držáky na stěně. Má to teda zašpuntované, aby se mu na to neprášilo, což je určitě chytřejší. Mně to asi zatím stačí takhle, ale vy si to můžete udělat lepší. Co jsem ještě chtěl říct dneska? Jinak, jestli se budete koukat na ta stará videa, tak uvidíte, jak mi nešlo ještě svařování. Dělal jsem takové chyby, jako že jsem si neočistil ty sváry předtím, nebo ta místa, která budu svařovat. Takže byla to taková trošku sranda, byla trošku taková divočina. Ale je zase dobré, že už to teďka vidím, že jsem to dělal špatně a že už bych to teďka nejspíš udělal líp. Jinak ta pásová pila, kromě toho, že se to hodí, že to je na vozíčku, tak tady úplně náhodou skvěle sedí na to místo. Takže ani nevím, jestli budu někdy dávat někam jinam. Tak to je asi tak všechno, co jsem vlastně chtěl o tomhle vozíčku říct. Určitě vám doporučuji se podívat na videa, dvě videa, kdy jsem vyráběl vozíček, jedno video, kdy jsem vyráběl háky na kabely a jedno video, kdy jsem vyráběl držáky na svařovací dráty. Díval jsem se na ta videa dneska, dokonce se na ně dá koukat, i když jsou už stará přes 2,5 roku. Většinou se na ta stará videa moc koukat nedá, jsou nudná a vidím na tom strašně moc těch nedostatků, ale ku podivu to docela šlo. Takže díky, že jste tohle video sledovali, klidně mi můžete poslat třeba na Facebook nebo na Instagram fotky vašich vozíčků, jestli jste si taky podle toho udělali. A pokud máte ještě nějaké další tipy, které jsem dneska neřekl, já doufám, že jsem si vzpomněl na všechno. Díval jsem se i na nějaké komentáře z těch starých videí. Je možné, že jsem nějaké přehlídl, určitě jsem neviděl všechny. Snad jsem to tak nějak obsáhl všechno, abyste si mohli postavit vozíček a věděli jste už třeba, čemu se vyvarovat. Tak ještě jsem si řekl, že vlastně odpovím nějaké otázky, které by určitě přišly zase po tohle video. A které chodí pořád a chodí mi na Facebook, i na Instagram, i na YouTube jsou a pořád se opakujou a tak je zase odpovím. Jak jsem s touhle svářečkou spokojený? Jako já jsem spokojený, opravdu. Nic se mi na ní ještě nepokazilo. Všechno nastavení vlastně jsem schopen tady udělat, kromě nastavení AC frekvence, to je střídavé.
tam je napevno, myslím, 50 nebo 60 Hz. To si nejsem jistý, ale myslím si, že to nehraje moc velkou roli. Já jsem našel anglický návod na tuhle svářečku, jako britský. Tam bylo nastavené, že má 60 Hz. Akorát, že v Anglii mají 60 Hz v zásuvce, takže je možné, že to kopíruje tu frekvenci co je v zásuvce, takže u nás by bylo pak 50. Tím si nejsem jistý, ale nemyslím si, že to je něco důležitého. Vyšší frekvence by se používala akorát na to, kdybyste chtěli svařovat hodně tenké hliníkové plechy, myslím, jsem slyšel. Takže to by vám teoreticky až při takovémhle případu mohlo vadit. Ale já si myslím, že na nějaké domácí bastlení je tohle úplně dostačující. Dokonce některé svářičky, které mají tady tenhle panel, to je totiž čínská svářička, a myslím si, že se ty firmy zase začaly kopírovat, tak dokonce některé mají o jeden čudlík víc, kterým se dá tahle frekvence nastavovat. Těžko říct, jak pak budou fungovat, ale já jsem opravdu spokojený s tady touhle. Umíte vařit hliník, je to nastřídavý i stejnosměrný, má to puls, má to předfuk, dofuk, pulzu se dá nastavovat ještě ta jeho intenzita a frekvence pulzu je myslím 0,5 Hz až 300 Hz nebo tak nějak. Když tak ty detaily si samozřejmě najdete na internetu, že jo, to je jasné. A druhá otázka, to si myslím, že by stačilo ke svářečce. A druhá otázka, jo, ještě ne, ještě to nestačí. Ještě určitě hořák je docela zajímavé zmínit. K téhle svářečce jsem dostal hořák VP26, což je ten nejsilnější vzduchem chlazený, nebo plynem chlazený teda. Potom existuje ještě VP17, který je menší, je jenom do 150 Ampér. Tenhle je do 200. A pak existuje ještě malý VP9, tam je visí z druhé strany vzadu. Ten je jako samozřejmě ještě lehčí do ruky než 17, až ta je lehčí než 26. A ta je jenom do 90 Ampér. Takže podle toho, jaké proudy byste chtěli tak svařovat, tak je dobré si koupit i ty hořáky. Já samozřejmě svařu až do 200 Ampér, takže mám tu 26 na to. A když bych potřeboval něco malinkého, jemného, tak mám tam tu 9. Takže to je ještě dost důležité. Pedál ke svářici jsem ještě neudělal, zatím se k tomu moc nechystám, říkal jsem, že to možná někdy udělám, zatím nic, tak nevím. Možná někdy, jo. A druhá věc, co jsem chtěl ještě zmínit, taky se mě na to hodně lidí ptá, jakou bombu si koupit ke svářici, jak velkou. Tak já jsem měl 8, tady za mnou, možná jde trošku vidět tam v rožku, je užší a nižší než tady tato, tohle je 20. A když jsem měl tu 8, tak mám pocit, že jsem ji asi za 2 nebo 3 měsíce potom, co jsem začal svařovat s tou svářečkou, co jsem si ji koupil, tak jsem si už kupoval tuto, protože mě nebavilo pořád jezdit doplňovat tu 8. A teďka jsem fakt spokojený s tou 20. Jakoby ten plyn je výhodnější koupit samozřejmě v co největším balení, protože asi není nejdražší ten plyn, ale ta manipulace s tou lahví, dovést to tam, oni to někam musí zavést, naplnit a podobně. Takže rozhodně doporučuji koupit si rovnou 20 a samozřejmě možná klidně i větší, ale jako ta 20 třeba pro mě je dostačující. 8 je nedostačující. Tu mám jako záložní, když by mi došel plyn, potřeboval bych nějaký projekt dosvařovat, tak to udělám tam tou 8 a potom nechám tuhle 20 naplnit, až se tam dostanu. Takže to jsou ještě věci, co jsem chtěl zmínit. Takže díky, že jste sledovali. Určitě odebírejte kanál, lajkujte video a sdílejte toto video, kde budete moct. Samozřejmě pokud mě chcete finančně podpořit, tak se můžete mrknout na Patreon. A to je pro dnešek asi všechno. Takže se těšte zase na nějaké další video. Tak čus.